má znamenat? Tam snad ještě to je na tom peroně, nebo co? Potřebujeme si dostat na louží, no tak je to... No dobrá, už jste nastoupili, už jste nastoupili, nebo jste nádáváte, no tak jej. Pánové, tohle je britská dráha, to není žádný holubník, my jezdíme na cestu. Ještě jste to stihli. Je pravda. Ale to pánové, ty se tam vždycky vypravčí. Nejdřív si na místě zastavil vlak. Pokud tedy ne, ovšem, představte si, co by se nám stalo, kdybychom ten vlak nechtěli. Víte vůbec, kdy jede další? Zítra. Zítra, to zítra. Takové intervaly tu vystaveně nemáme, tam normálně se tam cestějí. Do demonstříru to nejde. Víte, ono je to podloží takové podmáčené. No, prostě se jim tam moc nechce, já si nevím, no. Ale že uháníme, pánové, co? Je to rychlost na druhou stranu, že se nebojí, co? Víte, co jsem četl v jednom anatomickém listníku, takovou zajímavost. Proč vlak nemůže překročit rychlost? No, tak. To je pan Franklin. Přisvěděte si. Franklin. Jsme přátelé syna Henryho Baskervilla, víte? Tak, baskervilské panství, dejte si pozor, na co, pánové! No, to jsem snad viděl. A kde jsem byl takový, že snad byste nevěřili na ty hloupé venkovské poměry. Pánové, na blatech jsou jiný nebezpeční tvorové. Nesem! Co se tam jdeme? Třeba ty nový Prák, já vím, kde se skrývá. Ano. No, a to ještě není všechno, pánové. Tam venku je ještě jeden. Je velice nenápadný a já jsem ho viděl s mým trietrem. To bude také nebezpečné individuum. Zcela jistě. Cože? Holm si slyšíte to? Pane Franko, nevypravujte, to je zajímavé. Dobrá. Víte, trochu připomíná tohle vašeho přítele. Máte takovou podobnou čepici? Ty postavou možná jsou si docela... To je neuvěřitelné, to by mě Prší vláště jako ten... Pane Franko, nebo to mohlo zbírat žuzmení celé záhady. Pocné raději půjdeme. Pánové, to už vás dělejte opravdu. Naschledanou, stejně asi nemáte pivo, že? Pocné jdeme. Pocné, pojďte. Pánové, já opravdu nechápu. No, převržený stůl, no snad to byste rozuměli. Trexi! Trexi! Groze! Trexi. Vždycky opravdu napřed. Neodpadají, příteli. Možná vás překvapí, že paní Lajcová byla starou Stempletnovi. Cože? Co chtěl? Ano, a já doufám, že nám tato informace pomůže získat Stempletnovu ženu na naší stranu. Jeho ženu? Dáma, která se vydává za jeho sestru, je ve skutečnosti jeho žena. Ale proč organizovat tak složitý podvod? Zamýšleli určitě jako vákučky, moc. Víte, vádičky na Sira Henryho. Takže on je tím nepřítelem. Správně.